Ahoj, dnes nám opět počasí nepře a tak si vyberu univerzální model Salomon X-Drive 8, který se díky svým parametrům bude vědět rady v neupraveném terénu ve středních rychlostech. Těším se, jak na nich nastoupím do oblouku a nesklamou mě v žádné situaci. Moje první dojmy, lyže si ví rady ve středních a širších vyšších rychlostech, výborně drží na hranách. Díky širší geometrii si ta lyže ví rady i na neupraveném terénu, což samozřejmě, když člověk chce trošku adrenalinu, tak to určitě ocení. Takže bych doporučil sportovním lyžařům, kteří hledají univerzální lyži, díky středu 80 si ví rady na neupravené sjezdovce. Celodřevěná konstrukce, dvojitý titanový plát, lyže je velmi tvrdá a je velmi hravá.